Skočila. Tak, udělej pořádek. Jak kdybych chtěla říct, hraj si se mnou. Trošku jí povol, mami. No, nebo radši. Ne, radši. Co se bojí? Co ten bylo? Vydrží to? Jo, chvilku, pak, pak. Pak budeme mít společnou zahradu. Konečně budeš mít velkou zahradu, co se teď vypsalo. Maja je vždycky to. Maja je takové velké štěně, no. Maja je usměrný. Co jí koupíme? Nové, nový bič. Víš, že má ráda to tiskací, no. A nechcete kluci, že by si spolu pohráli na kuličku, že by Bruno šel, že jí vydrží dlouho. Co tak můžu? My viděli, že zbereme, jak se navrátím, aby takovou velkou kostku. No, to by se líbilo. Hovězí, hovězí. To by se líbilo. To má no. No, to ona ale potom byla zla. Měla dvě kosti. Ona vám, jak dostala tu kost, tak nechtěla někomu dát a vrčala na nás. No, ani to dělala. Já jsem musela tak zmlatit. Kde ona